velmi vážné dopravní nehodě dnes ráno po 6. hodině došlo na silnici 1. třídy 1/35 Litomyšl Svitavým. Na zledovatělé vozovce došlo ke srážce Liazu s vlekem a dálkového autobusu Jevíčko Praha. Hned na to místem havárie projížděl autobus Brno Liberec, kterému se podařilo po několika stech metrech zastavit. Mnohem hůře dopadl další autobus plně obsazený žáky gymnázia z Moravské Třebové, který se v poli převrátil na střechu. Bilance havárie 3 autobusu a nákladního vozu je varující. Na místě přišli o život 2 cestující, další 2 zemřeli po převozu, ošetřeno bylo 31 lidí, 16 z nich je hospitalizováno s těžkými zraněními.